Do domácí zdravotní péče hledáme všeobecnou zdravotní sestru. Staňte se součástí našeho týmu a změňte životy tam, kde na tom záleží nejvíc. Hledáme právě vás. Představte si práci, která má smysl. Kde pomáháte lidem v jejich vlastním prostředí, tam, kde se cítí nejlépe. V domácí péči mají sestry příležitost strávit s pacientem více času, naslouchat mu a lépe porozumět jeho potřebám. Tento přístup nám umožňuje poskytovat péči, která je přizpůsobená specifickým potřebám a přáním pacienta, což může vést k lepším výsledkům léčby a vyšší spokojenosti pacienta. Jednou z největších předností práce v domácí péči je možnost poskytovat individuální přístup každému pacientovi. Jako zdravotní sestra v domácí péči jste nejen odborníkem, ale i důležitou oporou. Vaše práce přináší radost, úlevu a podporu lidem, kteří vás skutečně potřebují. Věříme, že silný tým je základ úspěchu. U nás najdete kolegy, na které se můžete spolehnout, a vedení, které vás vždy podpoří. Posloucháme vašim potřebám a společně hledáme cesty, jak vaši práci zjednodušit a zpříjemnit. Nabízíme pravidelná školení a workshopy, díky kterým se můžete dále rozvíjet a růst. Podporujeme vás v tom, abyste byli nejen skvělými profesionály a odborníky, ale také spokojení zaměstnanci. Vaše práce si vážíme, a to nejen férovou mzdou. Nabízíme také benefity, jako jsou hrazené profesní vzdělávání, služební telefon a 5 týdnů dovolené, abyste mohli udržet rovnováhu mezi pracovním a osobním životem. Flexibilní pracovní doba, férové ohodnocení a podpora profesního růstu jsou pro nás samozřejmostí. Pro ty, kteří hledají práci, která je nejen profesně uspokojující, ale také umožňuje dosáhnout rovnováhy mezi prací a osobním a rodinným životem, je domácí zdravotní péče ideální volbou. Bližší informace naleznete na našich webových stránkách. Kontaktovat nás můžete také telefonicky nebo mailem. Těšíme se na vás.